Tradičně velký zájem veřejnosti, zejména z řad mužů a dětí, si vysloužil den otevřených dveří u hasičů. Ten se v areálu požární stanice hasičského záchranného sboru konal po celý pátek 22. června. I letos připravili pořadatelé několik ukázek činností jednotlivých složek integrovaného záchranného systému, například ukázku vyprošťování, hašení hořlavých kapalin pěnou, požární útok mladých hasičů, práce potápěčů, záchrana osob z výšky a sebezáchrana hasičů. Na příchozí navíc čekala vystavená hasičská technika a pro děti řada soutěží. Zabezpečení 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 zabezpeč